Dnes si ukážeme, jak se vypočítá procentová část. Co to vlastně znamená? Máte spočítat například, kolik korun je 35 z 2700 korun. To, co máme původně, to, z čeho se to počítá, původní cena, původní délka, původní počet celkový něčeho, to je v procentech základ. A základ je vždycky 100 Tady těch 35 to je počet procent a to, co mám spočítat, tady v tom případě kolik korun je těch 35 tomu se právě říká procentová část. Tak, teď jak se to spočítá. Začneme tím základem. 100 je ta původní cena, původní počet peněz 2700. Jedno procento se z toho spočítá tak, když vím, že těch 2700 je 100% a já chci jenom jedno tak těch 2700 vydělím tou stovkou. To znamená, posouvám o dvě desetiná místa doleva. Takže tady je jedno procento 27. A teď já mám spočítat 35%. Když vím, kolik je 1% těch 27, tak 35% bude 35 krát víc. Takže 27 krát 35. Vynásobíme 5 x 7, 35, 3 držím, 5 x 2 je 10 a 3 je 13, 3 x 7, 21, 2 držím, 3 x 2 je 6 a 2 je 8, sečtu a vyjde mi 945 korun, v korunách to vychází a to je vlastně těch 35% z 2700. Vypočítala jsem procentovou část, tohle je výsledek. Tak, ale většinou ty příklady bývají zadaný jako slovní úlohy, takže já jsem si tady jedno nachystala a ukážu vám to přímo na té slovní úloze. Přečtěte si pořádně zadání a zjistíme z toho zadání, co všechno jsme zadali co všechno známe a co chcete spočítat? Víme, že šaty původně stály 2950 korun, potom jsme je zlevnili o 24% a chceme spočítat, kolik korun ušetřím a kolik korun zaplatím za ty šaty po slevě. Tak, původní cena 2950, to je ten základ. Byly zlevněny o 24%, to je počet procent. Chci vědět, Kolik korun jsem ušetřila? Kolik korun byla ta sleva? To je ta procentová část. Takže stejný případ, jako jsem vysvětlovala před chviličkou. Začneme tedy zase základem. 100 2950. 1 dělím stovkou, posouvám o dvě místa. 29,5. Mám zadaný počet procent 24, tak vypočítám, kolik je 24 29,5 vynásobím 24. 4 x 5 je 20, 2, 4 x 9 je 36 a 2 je 38, 3, 4 x 2 je 8 a 3 je 11. Dvojkou jdeme násobit, 2 x 5 je 10, 1, 2 x 9 je 18 a 1 je 19, 1, 2 x 2 je 4, a 1 je 5. Sečteme 0, 8, 10, 6, 7, a protože tady bylo jedno číslo za desetinou čárkou, tak i ve výsledku musím odzadu oddělit jedno číslo. Takže mi vyšlo 708. 24% je 708 korun. Těch 24% to je ta sleva, to, o co mi to zlevnili. To znamená, že to je to, co já ušetřím. 708 je odpověď na tu moji první otázku. Tak. A já se ptám ale ještě, kolik zaplatím za šaty poslevy. A to už je jednoduchoučky. Vy víte, kolik byla původní cena 2950. Víte, kolik ušetříte. Když to od sebe odečtete, dostanete novou cenu. 8 a kolik je 10 a 2, 1 a kolik je 5, 4, 7 a kolik je 9, 2, 0 a kolik je 2, 2. Takže nová cena po slevě 2242 korun.